Tak na jméno. Tak a my vyrážíme teda, jo, pane kolego. Možná ještě dvě minutky počkejte. Jo, myslím, jo, já jsem znal, že jsi se normálně, jo. Ať to nedopadne. Ještě jo, tak ještě počkáme. Já jsem Řekl bych víc, že má asi zlostní série, dělat nějakou zlostní.
snaží. Vidíš, taky kradou.
nemá, tak přemýšlí, kam se bude najít. A já to mám stejně prostě, já vím, že to je hladovej a nemám doma jídlo, tak se musím taky. Já mám taky tak. Jako se, a to máš prostě, jak prostě to máš nastavený, jak máš prostě rozřízený ten žaludek, po